V Litomyšli se letos opět konají mezinárodní smyčcové kurzy profesora Milana Vítka. 17. ročník prestižních kurzů, tak jako několik předchozích, už není vyhrazen pouze houslistům, ale účastní se ho také hráči na violu nebo violončelo. Mimo výuky po třídách probíhají tradičně i externí koncerty a díky tomu jsme mohli 7. srpna slyšet mezinárodní smyčcový výkvět také v sále Ottendorferova domu ve Svitavách. Za těch prvních 14 dní v podstatě profesoři vědí, jak jsou připraveni studenti a pak dávají dokupy program. Ten program není nikdy stejný, takže se vystřídají všichni několikrát. Těch koncertů máme 9 a z toho 3 máme v Litomyšli, pak jsme byli v Heřmanově Městci, Letohrad, Svitavy, Polička, Počtejn a ještě mě vypadl Brandýs nad Orlicí. Za 17 let fungování kurzů napočítali pořadatelé už 20 zemí, které zde měli alespoň jednoho svého zástupce. Letos nejdál do Litomyšle měl Mongolec, a jinak tady máme Švédsko, Dánsko, Norsko a letos je velké zastoupení Spojených států amerických. A naopak letos pravděpodobně není nikdo z České republiky? Nakonec to dopadlo tak, že není nikdo z České republiky, shodou okolností. Není to tím, že by si čeští studenti nemohli dovolit ty kurzy? Já si myslím, že ne, protože pan profesor Vítek to vždycky zorganizoval, takže sehnal peníze v zahraničních fondech a v podstatě čeští účastníci platili pouze režii, ubytování a stravování, takže myslím si, že to tak není. Jinak samozřejmě nás podporují, nebo samozřejmě podporují nás dánské fondy a pak studenti si platí kurzovné. Už od prvního ročníku doprovází žáky kurzů na klavír rakouská korepetitorka původem z Čech. Původně vlastně to spojení se uskutečnilo přes mého tatínka, který byl kolegou Milana Vítka, čelistou v České filharmonii a znali se za mládí. Když Milan začal vlastně tady ty kurzy dělat, tak se mě zeptal, jestli já už jsem v té době měla místo v Grácu na univerzitě a on se mě ptal, jestli bych mohla přijet a já jsem od té doby nevynechala ani jednou. Jsem tady po 17. Proč jste nevynechala? Co vás vede k tomu, že se stále vrací? Kdybych to měla všechno spočítat, všechny ty krásné věci, které tady zažíváme, jednak úroveň kurzu je fantastická. Atmosféra v Litomyšli, nádherné město, organizátoři, pan ředitel Radek Kašpar, nic není problém. Když by se nějaký problém vyskytnul, tak je okamžitě vyřešený. Tradičně bych řekl, že úroveň je vysoká. Já jsem profesí klarinetista, takže ke smyčcům mám trošičku dál. My jsme vždycky říkali níťaři na konzervatoři, ale opravdu úroveň jejich je vysoká. Ono je to tím, že vlastně přijíždějí z konzervatoří a z vysokých uměleckých škol z celého světa. Úroveň je vynikající vždycky, ale je zajímavé, že se někdy se objeví individuálně. My jsme tady měli třeba 3krát za sebou Josefa Špačka, který se stal koncertním mistrem v České filharmonii, tak bych řekla, že takovou hvězdu tady letos nemáme, ale je tady velice šikovná 15letá Iránka. A celkově ta úroveň je vyrovnaná, že vlastně i ty kvartetaři nemají problém, že by nějaký člen byl o hodně slabší než ostatní, je to takové vyrovnané.
desítky mladých hudebníků z konzervatoří a vysokých uměleckých škol z celého světa se sjeli do Litomyšle na 17. ročník mezinárodních smyčcových kurzů. Jejich závěrečný koncert proběhl 11. srpna v kongresovém sále Státního zámku Litomyšl. Od 22. července probíhaly hodiny kurzů v zámeckém pivovaru na základní umělecké škole i v prostorách zámku. 3 týdny usilovného cvičení vede už 17. sezónu profesor Milan Vítek. Původem Čech dlouhodobě učí na univerzitě v americkém státu Ohio. Jedné z jeho žaček se před 4 lety na kurzech v Litomyšli zalíbilo natolik, že se do České republiky vrací a dokonce se naučila i česky. Letos je opět účastnicí kurzu. Já jsem tady po druhé. Pan profesor Vítek je můj bývalý huslový profesor, studovala jsem 2 roky v Oberlině v Americe. A já myslím, že ty kurzy jsou pořád jenom skvělý zážitek, žít tady v takovém krásném klidném městě a seznámit se s dobrými lidi a samozřejmě hrát našu krásnou hudbu. Jak se stalo, že jste se naučila česky? Když poprvé byla jsem tady v Litomyšli, prostě myslela jsem, že tady v Čechách je hudební život tak bohatý a kulturní život a já jsem prostě velmi šťastná tady. A líbí se mi český jazyk, jen chtěla jsem se učit. Já fakt taky chtěla bych studovat v Praze v hudební akademii a tak proto mám se učit se česky. Jak se ti líbí ten smyk? To je funny. Ten smyk, ne smyčec. Studenti absolvují hodiny na svůj nástroj, ale cvičí i společnou hru, například v komorním kvartetu. Výčet zemí, odkud jsou letošní studenti smyčcových kurzů v Litomyšli, je velmi bohatý. Nejvíce jich přijelo z USA, ale jsou zde studenti ze Švédska, Norska, Dánska, Iránu, Číny a Mongolska. So let's go. Studenti v Litomyšli věnují cvičení doslova veškerý čas, přesto se najde chvíle i na malý doprovodný program. Jedna třída a zároveň koncertní sál je v útrobách Státního zámku Litomyšl a tak se mohli studenti podívat i do historických expozic. On the walls you can see pictures of Turntax's family. It was last possessors of this castle. Jak složitá může být životní cesta mladých nadaných hudebníků, ukazuje příklad violisty původem z Mongolska. Díky svému talentu se nejprve dostal do mezinárodního bakalářského programu a studoval na konzervatoři v Itálii, poté odjel do Spojených států. Jak se stalo, že jste se stal účastníkem tady těchto kurzů? One of the professor, Mr. Vítek, he teaches at Oberlin. That's the place I go to school, and then he actually told me that I should try to get involved with the festival with the master class. So that's how I knew about Litomyšl master class, and then I auditioned. And then I got in. Really happy to be here. Jak na vás působí naše země a Litomyšl? It's been a great experience. I love this place. I've been to many other countries in Europe, but Litomyšl, I'm just enjoying the time. I'm sad that it's finished now. Náročné 3 týdny kurzu to není jen výuka v hodinách.
studenti koncertují i pro veřejnost. 3krát v Litomyšli a dále v okolních městech, například v Ottendorferově domě ve Svitavách. Profesor Vítek jako vedoucí kurzu má k ruce ještě další 3 vyučující. Jednoho na housle, jednoho na violu a jednoho na čelo. Podle poznatků, které za 3 týdny profesoři o hudebnících mají, pak sestavují závěrečný koncert v kongresovém sále Litomyšlského zámku. My jsme neměli fakticky během těch 16 roků, ale 17krát jsme měli vždycky jenom ty nejlepší zážitky. Studenti byli výborní, ohromně pracovali. Ti kolegové, který tady já mám, jsou taky ohromní a myslím, že všichni byli tím kurzem velice nadšení. A ten poslední koncert byl, myslím, taky velice hezký. V podstatě jsme zakládali kurzy s tím, že jsme zvali pouze houslisty a za posledních, tuším, 5 let přibíráme i violisty a violončelisty, takže hrajeme i komorní muziku. Nejcennější na kurzech je jistě kvalita vyučování a za 17 let se i organizačně vše dokonale vyladilo. Přesto organizátoři přemýšlejí, kam se ještě posunout. Pro další ročník uvažují o koncertu komorního orchestru. Není to ale jediná změna. My se teď snažíme tomu dát více formální, bych řekl, základ, že bychom měli nějaké představenstvo, které by se staralo o taky ty kurzy, protože já tady nebudu do nekonečna. Já bych velice rád, aby to neodešlo se mnou, tak se snažíme prostě udělat nějakou organizaci, jak se řekne, nevýdělečnou, která by mohla pokračovat do budoucna, protože ti lidi tady do Litomyšle rádi chodějí, je tady překrásně a celé to prostředí kolem kurzu je výborné.